Dobrý den, jmenuji se Jana Hlušičková a jsem vedoucí makléřkou společnosti Faraon Reality. Srdečně vás zvu do historické usedlosti Šafránka na den otevřených dveří v sobotu 15. září. V této historické usedlosti s centrálním nádvořím a odpočinkovou zahradou vzniklo několik apartmánů i samostatných domů. Ty mohou poskytnout až 3generační bydlení v jednom domě a přitom každé rodině zaručit soukromí. Zahrada, vlastní plavecký bazén, pravá finská sauna, případně grilování v historické kovárně vám zpříjemní chvíle volna a odpočinku. Správce areálu dohlíží na provoz celé usedlosti. Uzavřený areál poskytuje bezpečnost vám i vašim dětem 24 hodin denně. Propojení moderní a neopakovatelné atmosféry architektury 17. století, tradiční materiály a nejvyšší nabízený luxus vyjadřují jedinečnost tohoto bydlení. Bonusem je krásný výhled na Prahu, nejen z apartmánu, ale i z rozlehlé střešní terasy. Rezidence, která vám poskytne možnost vlastnit kus historie a přitom využívat maximální komfort moderního luxusního bydlení i relaxace. Kdykoliv v průběhu dne otevřených dveří vás ráda provedu po usedlosti a sami uvidíte, jak příjemné bydlení zde můžete očekávat. Těším se na viděnou.